Krásný den, já se jmenuji Štěpánka Čápová, jsem výživová poradkyně, ale daleko více považuji za nadšenou kuchtičku a experimentátorku v kuchyni. Dneska vás zvu na snídani. Ke snídani máme tvarohové celozrnné rohlíky. Já vám je takhle ukážu, protože vypadají velice lákavě. Zkusím vám je takhle přiblížit. Základem je tady celozrnná pšeničná mouka a celozrnná ovesná mouka. A potom je tam velká dávka tvarohu, takže vidíte sami, že to těsto je opravdu takové měkoučké, jsou nadýchané ty rohlíky a opravdu vybízejí k tomu si je hnedka dát. Možná se už známe z blogu www.stepankacapova.cz a nebo z Facebooku Štěpánčiny zdravé dobroty. Pokud ne, tak zavítejte, budete si na Facebooku v posledním příspěvku, který právě věnovám těmto rohlíkům, moct stáhnout i recept na tyto rohlíky a pochutnat si tak se mnou. Já jsem si tady rohlík už namazala mým oblíbeným žerve, udělala jsem si čaj a můžeme si spolu dát snídani. Tak dobrou chuť, příště zase na viděnou.